Svobodné rádio uvádí záznam soudního jednání proti Josefu Skálovi, Vladimíru Kapalovi, Juraji Václavíkovi a spolku Svobodné rádio ze dne 3.3.2023, druhá část. Já se chci ještě zeptat obžalovaný, respektive pana obžalovaného Skály, tak úplně jsme tam vyslovně vyřešili ten návrh na doplnění dokazování, nebo na dokazování tedy ještě výsledky toho doktora Plotníkova, jestli na něm trváte. Ano, já bych na něm trval, pane předsedo, pan doktor, profesor, doktor Plotníkov je připraven se zúčastnit vytelenostem. Dobře. To bude technicky. Tak jo, děkuji. Takže, ve vašem usnesení podle paragrafu 216.1. trestního řádu se zamítají návrhy na doplnění dokazování. Obžalovaného Kapala a Václavíka výslechem znalce podrobil do Jiřího Plachého PhD, který zpracoval znalecký posudek na čísle 170. Obžalovaného Skály výslechem doktora Aje Plotníkova Moskevská státní univerzita, jak je na čísle listu 511. Obžalovaného Václavíka materiály k tzv. Katyňskému masakru předloženými obžalovanými na čísle listu 524 až 544. Jsou to cizojazyčné materiály. Obžalovaného Skály materiály k tzv. Katyňskému masakru předloženými obžalovanými na čísle listu 551 až 571. Jsou to opět cizojazyčné materiály obžalovaného Václavíka publikací Mudr, Hajka, důkazy katyňské, vydanou 1945. Obžalovaného Václavíka cizojazyčnou listinou předloženou jímno hlavním výčinu 3.3.2023 podle pana obžalovaného jde o rozsudek z Peru, z Ruska. A obžalovaného Václavíka seznamem literatury s předloženým jím na hlavním výčinu 3.3.2023. K odůvodnění s ohledem na vymezení předmětu řízení jsem přesvědčen o tom, že má dostatek dokazování k tomu, aby mohla rozhodnout ve věci. Toto dokazování by se netýkalo předmětu řízení, bylo by nadbytečné. Proti tomuto usnesení není opravný prostředek přípustný. To znamená, dokazování prohlašuji za skončený, udělovi slovo k závěrečným řečení. Vážený pane soudce, já mám za to, že po provedeném dokazování bylo vyřešení. Byla vina všech obžalovaných, tedy Vladimíra Kapala, dohledoru Josefa Skály, CSC, Inquiry Václavíka a spolku Svobodné rádio, obecně spolek spolehlivě zjištěna. V podstatě od podané obžaloby se nějak zvlášť tedy ta důkazní situace změnila, byly provedeny důkazy, došlo tedy k výslechu obžalovaných, kteří tedy svoji vinu popírají. Jak zde bylo tedy řečeno, předmětem tohoto řízení není dokazování tedy té události samotné, ale v podstatě předmětem řízení je vedení debaty ze strany obžalovaných. S tím, že tedy i v rámci obžaloby tedy jsem již své závěry uvedla. Jde o to, že tedy dle mého názoru událost nazývaná tedy katyňským zločinem či katyňským masakrem je dle mého názoru tedy nutno považovat za válečný zločin, tak jak jsem se již tedy v rámci odůvodnění obžaloby vyjádřila, s tím, že tedy válečný zločin je s jedním tedy z věcí, které jsou tedy uvedeny ve skutkové podstatě trestného činu, pro který tedy stojí obžalovaný před soudem, tedy trestného činu popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidy a podle paragrafu 405 trestního zákoníku, kterou naplní ten, kdo tedy veřejně popírá, zpochybňuje, schvaluje nebo se snaží ospravedlnit nacistické, komunistické nebo jiné genocidium nebo nacistické, komunistické nebo jiné zločiny proti lidskosti nebo válečné zločiny nebo zločiny proti míru. Do ustanovení paragrafu 117 písmeno A trestního zákoníku je tento trestný čin spáchán veřejně, jestliže je spáchán mimo jiné veřejně přístupnou počítačovou sítí, tedy i prostřednictvím celosvětové sítě internet.
z hlediska tedy obžalovanými namítanou tedy svobodou projevu, tím jsem se také v rámci odůvodnění obžaloby tedy zabývala, že v podstatě svoboda projevu ve smyslu článku 17 Listiny základních práv a článku 10 odstavec 2 Evropské úmluvy o ochraně lidských práv a základních svobod. Tuto lze tedy tu svobodu projevu a právo šířit informace lze omezit zákonem, neboť je opatření demokratické společnosti nezbytná pro ochranu práv a svobod druhých, a to zejména cti a důstojnosti oběti katyňského zločinu. Omezení je tedy stanoveno zákonem, když tedy obvinění jsou stíháni za přičin, který je upraven v ustanovení paragrafu 405 trestního zákoníku, kdy lze konstatovat, že jimi uváděné informace v rámci té debaty nejsou prezentovány jako myšlenky či úvahy, ale jako fakta, ovšem bez historicky podložených argumentů a v rozporu s dosud objasněnými skutečnostmi. V tomto směru bych odkázala tedy na ta expertní stanoviska. Mám tedy za to, že obžalovaní tu skutkovou podstatu naplnili a navrhuji tedy, aby byly uznány vinné skutky tak, jak jsou popsány v obžalobě s příslušnou právní kvalifikací. Ohledně trestů, opět, jak již bylo uvedeno v návrhové části obžaloby, u obžalovaných Vladimíra Kapala, Pohodoro Josefa Skálice SC a Ing. Juraje Václavíka navrhují tresty podmíněné v dolní polovině zákonné trestní sazby paragrafu 405 trestního zákoníku s přiměřenou zkušební dobou. Ohledně tedy žalovaného spolku Svobodné rádio, zapsaný spolek, navrhuji trest tedy uveřejněním rozsudku, který dojde k odsouzení. Vážený pane předsedo, vážený přístupný, já jenom krátce navážu na paní státní zástupkyni, která tady pokud hovoří o tom, že bylo něco prokázáno expertními závěry nebo posudky. No, musím konstatovat, jak si, že překotností tedy toho dokazování a těmi zamítnutím návrhu na rozhodní dokazování jsme buď opomněli, nebo pokud to dělal soud úmyslně, tak jistě, proč to dělá. Neprovedli jsme důkaz znaleckým posudkem, který je nepochybně založen na spise, a je to posudek toho doktora Plachého. Nebyl proveden ani ve formě čtení, ani ve formě výsledku znalce, který jsme navrhovali, na kterém jsme trvali z důvodu, které jsem tu uváděl. Nicméně, pokud se budeme zabývat samotnou skutkovou podstatou usnesení opadu ustanovení paragrafu 405 trestního zákoníku, tak tento trestní čin může pachatel spáchat v podstatě čtyřmi způsoby. On může buď popírat, nebo zpochybňovat, nebo schvalovat, nebo se snažit ospravedlnit jednání, které je v tom trestním zákoníku popsáno. Pokud něco popírám, tak říkám, že se to nestalo. Pokud něco zpochybňuji, pak říkám, že není jisté, že se to stalo. Pokud něco schvaluji, pak říkám, že je dobře, že se to stalo. No a pokud se snažím něco ospravedlnit, tak říkám, že se to stalo, ale že je to vlastně dobře. Ani jeden z těchto, ani jedna z těchto forem spáchání trestného činu 405 nebyla ani náznakem prokázána. Pokud tedy polemizuje obžaloba s tím, že dochází k přechodu jaksi odpovědnosti, já se možná vrátím, z zločinu spáchaného komunisty na nacisty nebo opačně, dovolím si jenom upozornit, že komunismus tak nacismus jsou výslovně uvedeny v textu ustanovení paragrafu 405, jsou tam staveny naroveň. A pokud tady došlo ve vysílání k tomu, že se vyslovil názor toho, že pachateli byli nacisté a nikoli komunisté, pro Boha, tak jsme v životě nevyskočili z limitu ustanovení paragrafu 405 trestního zákoníku. Subjektivní stránka. Trestní čin 405 trestního zákoníku je trestním činem radši pochybnost úmyslným. Úmysl musí ovšem zahrnovat všechny okolnosti spáchaného trestného činu, tedy mimo jiné vnitřní jistotu pachatele, že páchá trestný čin. Nikoli pouze pravděpodobnost, že páchá trestný čin, a už vůbec ne to, že páchá trestný čin, jak si vůči něčemu, co je v tuto chvíli společensky přijatelné nebo platné, nebo oficiálně uznáváno za správné. Ve sdělení obvinění, já jsem to upozorňoval při prvním hlavním vyčení, je mému klientu, mým klientům kladno za vinu to, že veřejně popírali a zpochybňovali sovětskou odpovědnost za válečný zločin, takzvaný katyňský masakr. To vše, tím končí věta ve sdělení obvinění. Obžalobě to nestačilo. Obžaloba za to ještě připojila větičku,
tedy veřejně popírali a zpochybňovali válečný zločin. Ponechám na úvaze soudu, jak s touto jednotou či nejednotou skutku bude naloženo, protože podle mého názoru, pokud tady přípravné řízení proběhlo v tom smyslu, že mým klientům vytýká, že popírají sovětskou účast, odpovědnost za válečný zločin, a v obžalobě sice je konstatováno totéž, ale je to navíc ještě kvalifikováno jako to veřejné popírání a zpochybňování válečného zločinu, no to bene, popírání a zpochybňování, musíme si vybrat. Buď je tady popírání, nebo je tady zpochybňování. Podle mě to není ani jedno, ale obžaloba tvrdí, že jsou to obě dvě tyto formy jednání. Znalec nebyl slyšen, domnívám se, že se jedná o značný zásah do práva na obhajobu. Pan znalec, jak už jsem tady dneska zmínil, při svých expertních závěrech vychází výhradně z literatury, která vznikla v roce 1990. Znalec se vůbec nezabývá věcmi, které vznikly předtím. Vůbec se nezabývá prací profesora Hájka, přestože jí v seznamu pramenů cituje. Já jsem si ten posudek pročetl několikrát, pečlivě, není tam jediná zmínka, kde by se znalec k panu Hájkovi profesoru vyjadřoval. Expertní stanoviska, která tady soudně zčetl, nevím, proč jsem četl znalecký posudek znalce, ale expertní stanoviska, která se tady dneska zčetl, byla plná osobních výlevů a řekněme nechutností, které podle mého názoru vůbec nepatří do vyjádření, která jsou kritizována pro soudní řízení. Mnohem spíše si myslím, že to vyjádření těch expertů, a tam dávám tady velké uvozovky, patří do bulvárního tisku. Nakonec tady skutečně jsem vůbec nepochopil, proč bylo dokazováno, jakými si články podobně naprosto pochybného deníku aktuálně CZ a České televize, to skutečně nechápu, když na druhé straně není dopsáno sluku znalci, který byli to jediné věci jmenovat. Pokud jde o zástupce Akademie věd České republiky, ten dokonce, to je zástupce Akademie věd, prosím pěkně, on to tady dneska zmínil pan doktor Skála. Zástupce Akademie věd říká, že opačné stanovisko vědecké je propagandou. K tomu skutečně nemám co vypovědět. V každém případě, abych věc shrnul a nebyl nějak moc dlouhý, domnívám se, že před tímto soudem nedošlo prokázání ani náznakem, ani jedné z forem možného spáchání trestného činu 405 trestního zákoníku. A navrhuji proto soudu, aby byl můj klient Vladimír Kapal, ale i můj klient Svobodné rádio Zapsaný spolek ve smyslu ustanovení paragrafu 226 písmeno A, po případě 226 písmeno B trestního řádu. Skončilo bez proště. Děkuji. Mění soudy, já tedy také přistoupím přednesu závěrečné řeči. Já budu mít těch výhrad, které mám k tomuhle procesu více, asi patrně některé budou obdobné, jako přednesl kolega, tak na něj bych odkázal. Já jsem přesvědčen, že tenhle případ má problémy skutkové, kde není zralý k tomu, aby ve věci mohlo být rozhodnuto, a to už od počátku, protože já jsem v rámci stížnosti napadal usnesení, kterým se zahajovalo trestní stíhání, dokonce jen tak na okraj, poznamenávám, tam dokonce bylo uvažováno o tom, že budou stíháni obžalovaní pro spolupachatelství podle paragrafu 23 trestního zákoníku. Z důvodu mě neznámých, vzhledem k tomu, jakým způsobem je pojata ze strany obžaloby ta věc, to nakonec ta právní kvalifikace z obžaloby vypadla. Také není nějakým způsobem vysvětleno, proč. A to není podstatné teďka úplně. Úplně podstatné je, že ta obžaloba podle mého názoru, je to můj názor, v obhájce a troufám si říci i právního odborníka, který hodně publikuje v této oblasti, byla neprojednatelná. Ona totiž neobsahuje nic, co je potřebné pro to, aby vůbec mohlo být ve věci trestně právně jednáno. Ale stalo se, soud vydal nejdýr trestní příkaz, proti kterému jsme dali odpor, a potom se nařídilo hlavní líčení. Já mám tady výhrady za prvé ke stavu skutkového děje, jak byl shromážděn potom řízení před soudem. Na okraj a doplnění toho, co říkal teďka kolega, jsem si samozřejmě plně vědom toho, že soud má za povinnost dotáhnout dokazní řízení, pokud není spolehlivě zjištěnost přípravného řízení, tak sám musí to, si tu,
ten stav skutkového děje doplnit. A klíčová je tady ustanovení paragrafu 2 trestního řádu, to je jedna z nejdůležitějších základních zásad trestního řízení. A soud by měl tedy dospět k závěru, že se mu podařilo zjistit stav věci, o kterém nejsou důvodné pochybnosti, tak jak mu ukládá ustanovení paragrafu 2 85 první trestního řádu. Nebudu k tomu dělat podrobnější výklad, protože před našimi soudy platí zásada Juranovit Curia, ale zaujalo mě z usnesení paní státní zástupkyně, kterým odpovídala na naše stížnosti, že tam upozorňuje na ustanovení paragrafu 2 odstavec 5 věta 3, že orgány činné v trestním řízení jsou povinny stejně pečlivě prověřovat okolnosti svědčící ve prospěch i v neprospěch osoby, proti které se trestní řízení vede. Samozřejmě, v dikci zákona je, že tak mají postupovat orgány činné v trestním řízení v přípravném řízení. Ale my známe, a soud to určitě také zná, odpovídající judikaturu nejvyššího soudu, kde nejvyšší soud pod předsedováním senátu pana profesora Šámala už dávno judikoval, že stejnou povinnost má pochopitelně i soud, protože smyslem a výsledkem trestního řízení je, aby probíhal spravedlivý proces a na jeho konci bylo přijato spravedlivé rozhodnutí. V této souvislosti bych rád připomenul, že paní státní zástupkyně se k tomu nijak nevyjádřila a já jsem hluboce přesvědčen, ale že je kvalitní právní odborník, to aby bylo mě rozumět, co teďka řeknu, ale prostě se nevyjádřila k některým otázkám, zásadním otázkám této projednávané věci a její právní kvalifikace. Já si to vysvětluju tak, možná, že nesprávně, že prostě nemá argumenty. A když je nemá, tak mluví obecně, jen tak povrchně. Nemá tu věc dotaženou. A to především poukazuju na ustanovení paragrafu 2 odstavec 5 věta předposlední trestního řádu, kterou paní státní zástupkyně nespomíná. A toto ustanovení ukládá expressis verbis státnímu zástupci, že je povinen prokazovat vinu obžalovaného řízení před soudem. No, a když jsme tady u toho, tak já bych rád připomenul, že co vidím za úplně základní chybu už od počátku tohoto řízení a to tu, že předmětem každého trestního řízení je skutek. Vymezení skutku by mělo být v usnesení o zahájení a potom by měl být ten skutek vymezen v obžalobě. Přesně vymezen, aby nemohl být zaměněn se skutkem jiným. A v této souvislosti poukazuju na to, že je povinností orgánů činných trestních řízení prokazovat vinu. A co to vina je, to víme, tak já nebudu její definici tu předvádět nebo přednášet, ale podstata spočívá v tom, že paní státní zástupkyně toto v té obžalobě nemá. Své obžaloby, co je jedině použitelné ve skutečnosti pro právní posouzení stavu skutkového děje a jeho tvoření, je na straně 1, kde paní státní zástupkyně říká, že ti spoluobžalovaní veřejně odmítali, relativizovali a zlehčovali sovětskou odpovědnost a samotný průběh tzv. Katyňského masakru, kterým je označení pro sérii masových vražd, převážně polských válečných zajatců spáchaných v roce 1940 a tak dále. Potom, co je použitelné z té obžaloby, protože pak jsou tu jenom výňatky, nic jiného, než výňatky z toho vlastního vysílání, a pak je tady na straně 5. Přičemž jednotlivý obvinění prostřednictvím odvysílané diskuze a poté zveřejnění videa z předmětné diskuze v internetové síti YouTube veřejně popírali a zpochybňovali sovětskou odpovědnost za válečný zločin, takzvaný katyňský masakr. Ačkoliv správnost historického výkladu, takzvaného katyňského masakru, je jednoznačně prokázána. Kdy dopředu nemůže být přeci v trestním řízení nic jednoznačně prokázáno. To by byla notorieta a ta tady nemá místo, ta je dokonce zakázaná. Překvapuje mě, že tady něco takového vůbec napsáno. A jednotlivá fakta jsou obecně považována za nespochybnitelná, vždyť to není pravda, vždyť to ani není možné. Jeden z a vlastně nejslavnější představitel kritického racionalismu minulého století, pan profesor Karl Popper, ten vyslovně postavil tezi, která je uznávaná v Americe, v Austrálii, v Evropě, všichni ji znají a všichni z ní vycházejí, akorát tady se z ní nevychází. A pan profesor Karl Popper napsal, každá teorie, každá zásada musí být zpochybnitelná, musí být falzifikovatelná. Tady se budeme
pozastavovat nad tím, že někdo falzifikuje nějakou teorii. Teď je to požadavek, který pochází z podstaty věci. Pokud, a on píše, pokud se určitá teorie nedá falzifikovat, nemá právo na to, aby byla uznávaná obecně. My tady vlastně napadáme něco, co je vlastním smyslem a posláním jednak vědecké práce, můj klient je vědec a jako vědec má právo vystupovat, tomu garantuje i naše ústava a především Listina základních práv a svobod. A jednak on jenom ukázal na určité momenty falzifikace něčeho, co být falzifikováno nejenže může, ale má. A za to stojí před soudem. No, ono je to totiž tak. Tady v té obžalobě ke stavu skutkového děje není podstatného nic. Tady je na začátku řečeno, kdo jsou spolupachatelé, pak je tady řečeno, že se měli zúčastnit nějakého rozhovoru na určité téma a potom na páté stránce je řečeno, že se měli dopustit této trestné činnosti. V návaznosti na to, co tady říkal kolega, já jsem se podíval do judikatury nejenom našeho ústavního soudu, ale SLP Evropského soudu pro lidská práva. A dovolím si udělat tady následující poznámku k tomu právní kvalifikaci, které říkáme genocidium. Veřejné popírání, které se tady tvrdí v té obžalobě, znamená tvrdit, že ke genocidiu nebo zločinu uvedený v paragrafu 405 trestního zákoníku vůbec nedošlo. Nic takového se nestalo, už toho kolega zmiňoval. Veřejné zpochybňování znamená relativizaci těchto zločinů. Když tam se nic nerelativizovalo, když to není vůbec pravda. Já nevím, kde k tomu paní státní zástupky je dospěla a dává to do obžaloby, ani to tam není napsáno pořádně, jenom názvama. Argument tam není jeden. Schvalovat znamená vyjadřovat souhlas s genocidem. I tam žádný souhlas nikde vyjádřený nebyl, ničím, ani implicitně, ani explicitně. Nebo zločiny uvedenými v paragrafu 405 trestního zákoníku. A ospravedlňuje genocidium a zločiny uvedené v paragrafu 405 trestního zákona, ten, kdo je obhajuje, tečka. Tolik judikatura SLP, tolik judikatura našeho ústavního soudu. K tomu bych chtěl říci, je nepřípustné, aby kdokoliv, to je znamená i třeba obžaloba, rozšiřovala podmínky trestnosti. Vina spočívá v tom, totiž v našem trestním právu, že je to soubor objektivních a subjektivních předpokladů trestní odpovědnosti, proto o tom mluvím. A kde pak má obžaloba ty podmínky trestní odpovědnosti u těch obžalovaných? Já vám to řeknu, nikde. Je to jenom v její představě. Když jsem to tak zkoumal, když jsem to tak dneska poslouchal a viděl jsem, že paní státní zástupkyně, já ji považuji za seriózního odborníka právního, nemá odpovídající argumenty, tak do toho nejde prostě. Teď ona skoro nic neřekla v průběhu celé doby dokazování. Tady dokazoval soud. Ona pak řekne závěrem, že to má prokázané. Co má prokázané? Mně to připomíná ten slavný okřídlený Tertulianův výrok. Credo quia absurdum, v zkrácené podobě, který zní v češtině takto. Věřím, protože předmět mojí víry je nesmyslný. Předmět této víry je dokonce nesmyslný. Tam nic takového se nestalo. Ale tady se tvrdí o žalobě vůbec bez dalších důkazů, tady žádné důkazy uvedené nejsou totiž, že oni na internetové síti, že popírali, zpochybňovali sovětskou odpovědnost. Pokud by popírali, a pokud by to takhle bylo bráno, sovětskou odpovědnost a na straně 5. Kde se říká, popírali, zpochybňovali a jednoznačně, že tato problematika je nespochybnitelná. To je základní chyba a omyl té obžaloby. Každá pravda je falsifikovatelná, každá pravda může být diskuzí zpochybňována. V tom je podstata demokratického právního systému. Pokud to budeme popírat, tak to jde proti smyslu a významu naší listiny základních práv a svobod. A potom na straně 12 je ještě jeden odstaveček, který se vlastně k tomu vztahuje, to je celý. A tady je napsáno, jednání obviněných je zejména vzhledem k obecnému zájmu státu,
obecný zájem státu asi nebude v tom, že budeme lidem zakazovat veřejnou diskuzi o některých otázkách. Ta diskuze by musela motivovat k trestnému jednání, to se ale nestalo. Na ochraně společnosti před popíráním, schvalováním a ospravedlňováním válečných zločinů natolik společensky škodlivé, že nepostačí uplatnění odpovědnosti podle jiného právního předpisu a je na místě použít trestní represe. No, paní státní zástupkyně tady na straně 12 říká, že je to tak závažná trestná činnost, že je potřeba použít trestní represe. Tak si řekněme, o co jde. Naše koncepce trestního zákoníku a trestního činu je dneska ponovu upravena její výkladové pravidlo, upraveno v paragrafu 12, odstavec 2 trestního zákoníku a hovoříme o koncepci společenské škodlivosti. Já jsem tedy očekával, že když paní státní zástupkyně tady hovoří o tom, že je to vysoká společenská škodlivost a že je to takhle obrovsky škodlivé pro demokratický systém, takže nám ty argumenty k tomu řekne, že nám k tomu dodá důkazy. A víte, kde ty důkazy se mají, k čemu se mají stahovat? Já vám to řeknu. Já to tam není to v obžalobě, no tak to musím říct já jako obhájce. Paragraf 39, odstavec 2 trestního zákoníku. Význam chráněného zájmu, způsob provedení činu a jeho následek, okolnosti, za který byl čin spáchán, osoba pachatele, míra jeho zavinění, pohnutka, záměr nebo cíl. Kde má obžaloba i při závěrečné řeči jeden argument pro kritéria pro určení společenské škodlivosti? Já vám na to odpovím úplně klidu. Nikde, protože jsem je neslyšel. Možná, že je má, možná, že o nich uvažuje. Ale v rámci seriózního přístupu k věci, protože vidí, že to v důkazech nemá, tak o tom nehovoří. Já to považuji za velmi korektní. Ale to neznamená, že tím pádem je podložená obžaloba tak, aby byla odsouditelná. Podle mého názoru není prostě. Tak, pokud co se týče toho skutkového stavu skutkového děje, potom ale řekneme ještě druhou věc. Úplně stěžejní a zásadní pro každou trestní věc je objektivní stránka věci. Objektivní stránka té trestné činnosti, ta je jako kde? Ta má být tedy v těch výňatcích, které jsou tady popsány, protože to je právní hodnocení toho ostatní, které jsou tady popsány na několika stránkách a vytaženy z odposlechu nebo z toho, co se předvedlo v tom rozhlase. To snad ne. Protože ta objektivní stránka, ta musí v první řadě, aby vůbec mohlo jít o trestné jednání, obsahovat adekvátní kauzalitu. Adekvátní kauzalita tady přece žádná není. Ona tam není totiž vůbec žádná kauzalita. Víte? A kauzalita má dvě roviny základní. Která rovina je teda míněna? Intencionální rovina by měla být prokázaná. Ta by měla sloužit potrestání člověka. Má jí tam někde obžaloba? No nemá. Vyplývá z dokazování, které bylo provedeno před soudem. Já jsem si vyhodnotil i průběh dokazování a slyšel jsem všechny důkazy. Slyšel jsem je, vím o nich. Nemá je. Ani soud je nezjistil. Takže návrh na to, aby byl obžalovaný můj klient, když o tom mluvím, odsouzen za spáchání trestné činnosti, která vlastně trestnou činností není, protože kdyby byla, tak bude mít parametry trestného činu. Nehledě na to, a teď přijde právě to nejlépe rozlišující kritérium, a to je zavinění. Zavinění je součástí viny, nedílnou součástí viny. A tady se píše o tom, že je tady přímý úmysl. Já teda nevím, kde orgány činné v trestním řízení zjistili, že můj klient, takto ctěný doktor historie a kandidát věd, se rozhodl, že půjde do rádia a bude páchat trestnou činnost přes zraky veřejnosti, před sluchem veřejnosti, tímto způsobem. Že jednal v úmyslu přímém. Úmysl přímý znamená, že on by chtěl dehonestovat tu katyňskou tragedii, že by chtěl páchat trestnou činnost prostřednictvím sdělovacích prostředků a motivovat k tomu širokou veřejnost. No prosím, když si to orgány činné v trestním řízení mysleli, tak proto měli přinést důkazy. Protože v trestním řízení se rozhoduje podle důkazu a ne podle hypotetických představ, který někdo má. Kde je jeden důkaz, že chtěl páchat trestnou činnost, můj klient? Nikde.
ale obráceně, já můžu tvrdit, a budu to tvrdit úspěšně a bude o tom mluvit on, že je vědecký pracovník, který využil možnosti, které mu dává listina základní práv a svobod, poukazuju například na článek 17, kde on se rozhodl veřejně se podělit s lidmi o své odborné názory a pochybnosti, které o něčem má. Nikdy nevyslovil ten člověk při té diskuzi, že katyňská tragédie, že to je jinak, že je to jasný, že ten nějaký názor, který se tady nese jako oficiální, takže je naprosto vadný, on že nabízí úplně jiný názor. Ne, on poukázal na určité segmenty, které tvoří každou teorii, každá teorie tvořena z určitých segmentů a z určitých závěrů. A on řekl, tady stojí jeden závěr, proti němu stojí nějaký jiný závěr, budeme dál na tom pracovat. Co je na tom společensky škodlivé? Kde nastala škoda? Kde nastala společenská škodlivost, která by ohrožovala nějaký zájem demokratického právního státu? Já jsem to prostě nepochopil a odmítám to pochopit, protože to není možné tímto způsobem. Nehledě na to, že úmysl přímý spočívá podle paragrafu 15, což je jedna písmeno A v tom, že pachatel ví, že svým jednáním může porušit nebo ohrozit zákonem chráněný zájem a chce tak učinit. Co to je, že tady se píše, přitom když v obžalobě není nic pomalu, tak je tam napsáno v odůvodnění. No je to úmysl přímý. A já jsem teďka řekl zákonnou definici, jak vypadá úmysl přímý. Kde je teda, pachatel ví, že svým jednáním může porušit, věděl, to měl to vědět, a chtěl páchat trestnou činnost. Co je to za závěr tohle? Teď proto tam není vůbec nic v té obžalobě. A já to zdůraznuju proto, protože podle paragrafu 220 trestního řádu je soud vázán vymezením skutku. Soud není vázán právním hodnocením, ale skutkem ano. Tedy co soud s tím může dělat, když mu ho obžaloba takovýmhle způsobem upraví a představí. A bohužel to tam nemá. Já jsem přesvědčen, že ta obžaloba je napsaná korektně. Je napsaná korektně proto, protože nejsou důkazy. Nejsou argumenty, protože se stala trestná činnost. Z nějakých důvodů musela být zažalovaná ta činnost, tak byla. Stalo se, že je tady obžaloba, v té obžalobě je pár vět o tom, že se stala nějaká trestná činnost obecně a na tom základě se potom píše a je tady paragraf 405 trestního zákoníku. A výkladová pravidla jsou ale neúprosná. Není tady žádná trestná činnost, žádná trestná činnost se nestala, úmysl přímý ani úmysl nepřímý nebyl naplněn ze strany jednání mého klienta. Úmysl nepřímý znamená, že pachatel věděl, že svým jednáním páchá trestnou činnost, to opět zkrátím, a s následkem je srozuměn. A teď už jsem to před chvilkou řekl, proč by můj klient ve svojí pozici vystupoval do rádia a byl rozhodnut o tom, že bude páchat trestnou činnost tímhletím způsobem. To známe jiné páchání trestné činnosti, které je třeba ekonomicky efektivnější, ale on, aby se dopustil toho, že bude hlásat svoje názory, které mimochodem hlásá velmi opatrně jako diskuzní problematiku, a tím byl rozhodnut, že spáchá trestnou činnost takhle veřejně, o tom nejenom, že pochybuju, ale si myslím, že každému je jasné, že se nic takového nestalo prostě. Čili jinými slovy, já jsem měl představu, že budu ještě rozebírat skutkově, ale hlavně právně, tuto problematiku, ale ona celkem velkého rozebírání si nezasluhuje, protože skutečně tam toho moc není, že jo, v té obžalobě. Takže proč bych to dál dělal? Já jsem hluboce přesvědčen, že můj klient jako odborník na historii. A co si budeme povídat? V trestním právu je to tak, že my děláme prostřednictvím dokazování, my tomu říkáme odborně rekonstrukce uplynulých dějů. Tady je to pikantní v tom, že my rekonstruujeme uplynulý děj, který se stal nedávno, a jehož předmětem je děj, který se stal před desítkama let. To tak nebývá, to je docela neobvyklá situace. Ale tak správně řekl, velmi správně pan předseda, my neposuzujeme katyňskou tragédii, ale posuzujeme to, že o ní bylo hovořeno takovýmhle způsobem v rozhlase. A já tedy uzavírám. V rozhlase bylo, nebo v diskuzi bylo hovořeno, bylo o ní hovořeno naprosto seriózně, nebylo tam nic z těch, co se tady
říká, já nebudu říkat, že podsouvá, já říkám, říká v té obžalobě, že nespochybňoval tvrdím, nerelativizoval, nevyjadřoval souhlas s genocidiem, neospravedlnil a nic takového se nestalo. A to jsou základní stavební kameny paragrafu roku 405. A nelze, to bych rád zdůraznil závěrem, nelze přidávat další momenty, které by byly podřaditelné tak, než zákonodárce napsal do toho paragrafu 405 trestního zákoníku. Rád bych závěrem připomenul, že jedny z nejdůležitějších ustanovení, článek 2 ústavy a článek 2 listiny základních práv a svobod, veřejnou moc je možno vykonávat jenom na základě zákona, podle zákona a v mezích zákona. Meze zákona jsou dané textem, budu teď právní pozitivista na chvíli, když jsem laděný přirozenoprávně. Je to to, co je psáno v textu paragrafu 405, musí být beze zbytku dodrženo. Nelze ho překročit žádným způsobem, ani výkladovým způsobem. Tedy to znamená, nelze vykládat zákon v širším rozsahu, než je, nelze přidávat nějaké stavební kameny k té 405, se kterými zákonodárce nepočítal. A poslední poznámka, já jsem si skutečně dal s tím tu práci, přečetl jsem si pozorně důvodovou zprávu k trestnímu zákoníku, která se týká této problematiky, judikaturu Evropského soudu pro lidská práva. A proto končím takovou, vracím se zpátky do výchozího bodu. Je to neodsouditelné na paragraf 405, protože ty podmínky a předpoklady tady proto prostě nejsou. Nejsou, není to možné to takovýmhle způsobem pojmout a odsoudit. Pochopitelně možné je všechno. Nicméně jsem přesvědčen, že naše obecné soudy od zdola nahoru jsou natolik vysoce kvalifikované, že usoudí, že se toto odsoudit prostě nedá. A proto navrhuji, aby můj klient byl obžalově zproštěn podle paragrafu 226 trestního řádu a nechť soud posoudí, jestli uvidí, že ten skutek se nestal, protože ten skutek trestní se skutečně takhle nestal, anebo že není trestním činem, protože ve skutečnosti skutečně žádná trestná činnost nenastala. Děkuji vám. Vážený pane předsedo, já mám výhodu dvou předřečníků, kteří téměř dokonale vyčerpali celou problematiku. Takže můžu být i stručný. Jenom několik poznámek k celé věci. Mě zaujalo dikce obžaloby, uvozovky jsou obecně považována za nespochybnitelná. Prosím pěkně, už tato věta v podstatě relativizuje problematiku. Jsou považována dneska ano, zítra ne. Já za svoji paměť znám tři výklady katyňských událostí. Od rodičů a starších osob jsem se dozvěděl, že po nálezu Němci říkali, udělali to Rusové. Sám jsem žil a vyspíval v době, kdy tedy byla verze, že to udělali Němci. Po roce 90 došlo k dalšímu valčíkovému obratu a nyní převládá teorie o tom, že to udělali Rusové. Co víme, co bude za dalších 20 let, těžko říct. Čili ona dikce, že takováto kategorie, navíc té minus 80 let naspátek, je obecně považována za nespochybnitelnou, podle mého názoru nedává smysl. Pokud se týká vlastního jednání, tak nikdo, jak už tady zaznělo, nepopíral nebo nespochybňoval skutek. Skutečnost, že tam došlo k masovému zavraždění několika desítek tisíc lidí, je dána. Co ale je otázka, že můj klient, teď abych to personifikoval, z určitých skutečností, ke které tady celkem podrobně vysvětlil, dospívá k závěru, že ta aktuálně v současné době prezentovaná
podoba té události má určité trhliny a že tady jsou nějaké záležitosti, které ten výklad můžou zpochybnit. Tedy zpochybňuje otázku pachatele. Dovoluji si upozornit, že i zákonodárce říká, že se dokazuje, zda se stal skutek, zda ho spáchal obviněný, tedy i zákonodárce rozlišuje mezi skutkem jako takovým a tím, kdo ho páchá. Jak už tady řekl pan kolega Jilk, jsme stále v rámci jednoho paragrafu, ať už jsou to zločiny nacistické nebo zločiny komunistické, čili nevybočuje to. O těch čtyřech verzích nebo formách toho páchání tady bylo řečeno, čili já jenom uzavřu, že nedošlo k naplnění skutkové podstaty trestného činu podle paragrafu 405, že nikdo z pánů ani ten spolek jako takovej netvrdil, že se ten skutek nestal. Pokud se týká mého klienta, tak jak tady řekl, on si udělal jakousi rešerši a vzdor tomu, co tady říká nějaký to přednesený odborný vyjádření, že tady nebyly doloženy žádný důkazy, tak jsme tady, nebo on ve své výpovědi, formuloval minimálně 4 nebo 5 základních důkazů, faktů, které upřímně řečeno nejsou příliš pochybnitelné, protože když se podíváme na to rozhodnutí toho ústředního výboru VKSB, tak celkem máme jednoznačný, že tady došlo k jakési manipulaci. Je otázka, kdo ji udělal, ale je nespochybnitelným faktem, že v roce 59 Stalin byl mrtvý, tedy dokument, který je z roku 59, je na hlavičkovém papíře Všesvazové komunistické strany bolševiků s razítkem Komunistické strany Sovětského svazu a doťuknutým podpisem Stalina, no tak prostě zmanipulovaný je. Ať si pan expert říká, co chce, ať si ho prohlídne. Mám pocit, že to neudělal. Protože kdyby to udělal, tak takovouhle s proměnutím pitomost nemůže říct nebo ani už vůbec napsat. Čili toť otázka dokumentu. K otázce distinkcí byly použity fotografie, které jsou založeny ve spise, kde tam jsou distinkce polské a byl předložen dokumentace o tom, že ruské předpisy nedovolovaly hodnostní označení. Pak jsou tam ty otázky těch dopisů, ať už teda dopis vedení tábora vedený v němčině, proč by to Krista Boha Polák dělal, kdyby teda tomu šéfoval ruský velitel, případně ta německá transkripce těch míst posazuje ty fakta do jiného datumu, než se obecně říká. Poslední věc je pan profesor Hájek. Já chápu, že dneska není populární to nějakým způsobem akcentovat, ale nicméně opakuji, je to patolog a jestliže se poměrně podrobně vyjadřuje k délce těl v zemi, způsobu tlení, povahových vlastností té půdy, entomologickým záležitostem, jak si vývinu hmyzu, tak mu můžeme věřit. Rozhodně to byl, jak jsem už řekl, někdo, kdo byl na místě. Já se naprosto nestotožňuji s tím, že pan profesor Hájek by toto prezentoval pod jakýmkoliv nátlakem státní bezpečnosti či KGB, protože tak učinil, jak tady bylo řečeno, tuším 9. července 1945, kdy tyto instituce neexistovaly, byla tady ruská NKVD, respektive na našem území působil útvar vojenské kontrašpionáže Směrš, ale tohle zaznělo na lékařském sympóziu před řadou odborníků jiných a jaksi nikde není žádný záznam o tom, že by mu ho k tomu někdo donutil. Takže není důvod to zpochybňovat a já tvrdím, že pokud můj klient na základě těchto i dalších, ale to jsou ty nejdůležitější faktů, dospěl k nějakým závěrům,
tak je to prostě jeho názor. A upřímně řečeno, proč by nemohl svůj názor prezentovat? Od toho tady je ona svoboda tisku, už jmenovat, a svoboda projevu a slova, jak bylo už řečeno. Já se domnívám, že tuto svobodu lze omezit pouze na základě určitých přesně definovaných momentů. Dovolím si odcitovat rozhodnutí 8 TDO 314/219, kde se říká, je nezbytnost a přiměřenost důrazem na fakt, že omezení základních práv může být prováděno pouze v krajních případech. V této souvislosti je třeba připomenout, že svoboda projevu se nevztahuje pouze na informace a myšlenky, které jsou přijímány pozitivně, nebo jsou považovány za neurážlivé nebo nedůležité, ale také na ty, které pohoršují, šokují nebo ruší. Srovnej mezi mnoha jinými též rozsudek Evropského soudu pro lidská práva ve věci Stanková sjednocená makedonská organizace Ilinden proti Bulharsku. Dále pak nález Ústavního soudu 2 US 577/13, který říká, že svoboda projevu představuje jeden z konstitutivních znaků demokratické pluralitní společnosti a jejím respektování vytváří prostor k tomu, aby v zásadě jakákoliv otázka mohla být předmětem veřejné debaty, v jejímž rámci budou prezentovaná tvrzení a názory otevřené možnosti konfrontace ze strany jejich dalších účastníků. Tady bylo cosi řečeno a můj klient si svoje závěry učinil na základě konkrétních fakt. Ty u soudu prezentoval a v principu omezením dokazování mu bylo znemožněno se těmi fakty zabývat. Hodnotit je, zda byly nebo nebyly relevantní, zda jsou nebo nejsou validní a zda si to Václavík může myslet. Pojďme dál. Když tady máme onu svobodu tisku a projevu, tak kdy ji můžeme omezit? Pokud hrozí nějaké velké cosi. Masové veřejné pohoršení, násilí, vybízení k trestné činnosti. Pro boha, co se tady stalo? Tři pánové si popovídali o skutečnostech, které se staly před 80 lety, a upřímně řečeno, efekt toho povídání ve vztahu k veřejnému mínění je nula. Protože ať už nacistické Německo nebo Sovětský svaz se v nějakých dobách dopouštěly nějakých záležitostí a ty záležitosti jsou v principu dobře známé, nikoli hezké, a já se ptám, co ještě může takováhle debata jim jako přihoršit? Když si vezmeme německý systém, tak koncentrační tábory, řádění Sonderkommand, střílení válečných, myslím Sonderkommand třeba na východě, ale střílení válečných zajaců v Ardenách, vyvraždění židovské komunity v Babieru. No Krista Boha, bylo toho dost, takže co by mohlo uškodit Německu ještě víc jako proti tomu, co už se všeobecně ví. Pokud si vezmeme Rusko, tak celkem solidně popsaný systém stalinského velkého teroru, vypořádávání s opozicí, systém pracovních táborů, tady jenom odbočku, tady ten expert, jak říkal, jak ty Poláci, jak se dostávali z gulagů. Mě tohle to dovede vytočit. Gulag znamená gasodarstvené upravení lágerov, čili analogie u nás je řízení vězeňské služby. Ty lidi nebyli někde v nějaké instituci v Moskvě, ty byli v pracovním táboru, řekněme, na Sibiři nebo někde jinde. Čili gulag používat takhle u člověka, který je potom chytá za slovo, že oni musí reagovat jako vědci, tak ať teda on sám drží tyto principy. Tedy ani sovětské Rusko je všeobecně známo, jak se chovalo,
A upřímně řečeno, myslíte, že tato debata může jako jim nějak přihoršit? Vůbec. Čili obě tyto strany, upřímně řečeno, laicky popsáno, mají z hostudy kabát. A jestli si tady o tom tři pánové popovídají nebo nepopovídají, tak to nemá ale vůbec žádný následek. A tvrdit, že toto by mělo být podřazeno pod režim, kdy je možno omezit svobodu projevu, je zcela absurdní. Protože to bylo zmíněno v obžalobě a byl tam odkaz, že Evropský soud pro lidská práva řekl, tak jsem schválně chtěl, aby tady zaznělo ten výrok toho Evropského soudu, a prostě to není pravda. Tam to řečeno nebylo. Pokud se týká tady nějakého toho experta, který se odkazuje na jakýsi soud v Rusku, tak jsme založili do spisu, nebylo předloženo, ale budiž, to je otázka potom dalšího řízení, že v té věci Džugašvili versus Duma nezaznělo to, co příslušný expert tvrdí. A ono, něco jiného jsou názory a povídání a něco jiného je, když mi tady přijde expert a říká, je to bílý a já mám papír, že to je černý. Tak jaká je hodnota takového expertního vyjádření? A poslední poznámka k expertnímu vyjádření pana docenta Friedla. On jest historik. Nechť se tedy vyjadřuje k otázkám historie. Ale poslední dva odstavce jsou téma, jak je škodlivá lež a opakovaná pravda a tohle. To vůbec takovému člověku nepřisluší posuzovat. Tak co to tam má co dělat? To jenom svědčí o tom, že to expertní stanovisko není objektivní. No a já si myslím, že to je tak všechno. Dovoluji si rekapitulovat, protože pan docent to tady probral ze všech aspektů velice podrobně. Nedošlo k naplnění skutkové podstaty trestného činu. Nikdo nic nespochybňoval, nepopíral, nenadržoval tomu, neschvaloval to. To je prostě velká lež, která je prezentovaná už od usnesení NCOZ, kde míra odbornosti s prominutím je taková, že si ta vyšetřovatelka plete smlouvu o neútočení se smlouvou spojeneckou. No, čili k tomu nedošlo. Můj klient pouze vyjádřil názor na ty události a tím pro ty má podporu z určitých faktů. A to, já tvrdím, že toto mu nelze ubrat a toto nelze považovat za deliktní. Z tohoto důvodu si dovolí navrhnout, aby byl vynesen zprošťující rozsudek s tím, že ponechávám na úvaze soudu zda z důvodu písmena A či B. To je asi všechno. Děkuji. To je závěrečná věc. Pan obžalovaný Kapál, když něco může věřit, když je direktní, bo každý na to, co si to vás tomáte, je to vaše záda. Celý tento soud považuji za soud politický. To je můj názor a jsem o tom 100% přesvědčen. Ano. Pane předsedo, paní státní zástupkyně tu řekla, že situace je nezměněná, že se nic nezměnilo a že nebyly předloženy žádné historické dokumenty, které by nějakým způsobem posunuly posuzování té kauzy. Musím zásadně nesouhlasit. Nám bylo sice umožněno přednést jenom některé důkazy, nebo předložit některé důkazy, ale už ty, které jsme předložili, která bylo dovolena, velmi nerad, že ty ostatní nemůžeme předložit, jak jsem vyrozuměl, jsou velkým posunem v poznání celé kauzy a zkusme to nepopírat prostě. Tak to je.
jsou čerpány z velmi seriózních zdrojů a to dní. A jestli tady někdo píše, že Sergej Karamurza je obskurní a podobné nadávky, já bych přál autorům těchto lejster, aby se dopracovali alespoň do 10% vědecké připravenosti Sergeje Karamurzy, ale to nic. Bylo nám, ano, bylo nám dovoleno jenom něco a já si nutně kladu otázku, proč se tak trucovitě trvá na tom, že důkazy, které jsou velmi předmětné, míří k samému jádru věci, proč zde nemohou prostě zaznít? Jo? Proč tu si nepromítneme poslance Ivjuchina, který ukazuje doličné předměty těch šindlířů prostě. Říká, kde se to stalo, kdo to úkoloval a podobně. Proč je to takové tabu? Čeho se bojíme tady? Já tomu nerozumím prostě. Nerozumím tomu, proč zde nemůže být Telemostem vystoupit špičkový historik Alexej Jurjevič Potníkov, profesor, doktor věd, který pracoval s primárními prameny na rozdíl všech těch docentů, Flieglů a dalších, kteří to opisují ze čtvrtého zdroje a pátého zdroje a tak dále. To teda, pardon. Ty posudky nepřinesly vůbec nic nového. Absolutně nic. Já jsem čekal, že posudek, že vědec, když je docent a tak dále, tak posune někam, nás dostane dál, než to se sem četl milionkrát někde jinde. A oni to takhle slepili dohromady prostě. Udali z toho takovou říkanku. To pro mě je velmi pozoruhodné. Ve finále, pane předsedo, se domnívám, že před soudem jsou směrodatné především dva zdroje. První jsou zjištění seriózních patologů a druhá jsou zjištění soudů a ne nějakých politických prohlášení a podobně. Tam se pro jistotu znovu, je pro nás, pro všechny závazné to, co sesmolil esesácký plukovník s partou lidí, kteří mu to museli podepsat, že jinak by se nedostali domů. Mně se zdá, že jsem v jiném světě. Udělal někdo nějaké seriózní jiné patologické zjištění? Spochybnil někdo naprosto brilantní vyjádření pana profesora Františka Hájka? Já neznám jeden jediný argument, že to někdo spochybnil. Ty řečičky o tom, že ho držela někde tajná policie, tak dovoďme to až do konkrét. Ano, pan profesor Hájek, jako spousta lidí, kteří se proti své vůli i účastnili nepěkných věcí, a to, co se stalo v Katyni, bylo nepěkné, tak byli vyšetřováni. On byl vyšetřován necelý 14 dní, pak se vrátil do své práce, uspořádal tu besedu a vydal tu publikaci a byl veleváženým patologem a prostě dostal státní vyznamenání a tak dále. A jestli někdo chce tvrdit, že to všechno bylo proto, že se upsal tajné policii. Já bych si, jako pojďme už tenhle folklor si nedopřávat. No a s těmi soudy jsme to tady řekli už a já to chci znovu zdůraznit. Není soud, který by unesl důkazní břemeno verze, kterou tu hájí i paní státní zástupy. Já takový soud neznám. Jestli mi někdo doloží opak, omluvím se a to platí obecně. My jsme chtěli posouvat dál poznání. Chtěli jsme ho posouvat ze dvou motivů. To je za prvé závazek vědy a za druhé přáli si to, jak vám hlásil Vladimír Kapal, že to je přání mnoha posluchačů Svobodného rádia, že se chtějí dozvědět prostě ty nové poznatky, no, tak jsme je tlumočili. A vyzývali jsme, tady jste to všichni slyšeli, vyzývali jsme k diskuzi, jsme říkali, že netvrdíme nic apodikticky, kategoricky. Vybízíme k diskuzi. Žádná taková s námi polemika tam prostě neproběhla. A tady se říká, že už na to upozornil pan kolega státní, pardon, obhájce. Já teda nevím, jaké zkoušky z logiky by obstála argumentace, že zpochybňování sovětské odpovědnosti, tedy popírání genocidy či válečného zločinu. Já si myslím, že když někdo zpochybňuje něčí odpovědnost, připusme, že by to byla pravda, tak přeci nepopírá sám čin, to tak odporuje, to už Aristoteles, když jako učil logiku. A to je asi absurdní, jo? To, jak to řekl pan právní zástupce, krédok je absurdní. No a já teda dvě poslední poznámky, když dovolíte. Já znám řadu mnohem razantnějších veřejných vystoupení na téma katyňského masakru, která běžně kolují po internetu. Jsou mnohem kategoričnější a nikdo nikoho nestíhá. Takže tady opravdu mě se poměrně těžko polemizuje s tím, když mi mnozí říkají, že tady jde o politický proces, který má nějaké politické zadání a podobně. A na závěr to nejdůležitější, pane předsedo. Naším motivem, budu volit za sebe a předpokládám, že se to týká i mých kolegů,
nebylo spochybňovat čísi odpovědnost, ne. Naším motivem bylo nabídnout velmi zajímavá, přesvědčivá fakta, argumenty, dokládající nacistickou odpovědnost za válečné zločiny a za genocid. A jestli jsme trestně stíháni za protinacistickou argumentaci, pane předsedo, to je velmi vážná věc. Děkuji vám. Pane předsedo, já využiju svého posledního slova. Já bych chtěl říci, že považuji tuto obžalobu za absurdní, že je v podstatě v rozporu s právním řádem této země. Je mně zvláštní, že zde znalci, kteří předložili znalecké posudky, tyto znalecké posudky zde neobhajovali. Prostě já osobně nevidím žádnou svoji vinu, já osobně si myslím, že jsme konali zcela správně, zcela v souladu s občanským řádem této země. Děkuji. Takže to bylo vaše poslední slovo. Ano, to je to. Závěrečná řeč, poslední slovo. Všechno to je, protože jste chtěl. Zeptám se ještě za spolek, paní Zimbunga, budete nějak závěrečnou řeč, nepřejmě se to je poslední slovo, nechcete využít. V tom případě přerušuji hlavní vyčinění, přibližně na 10-15 minut za účelem, které vyčinění.